Teď můžete aspoň vědomě se smát. Chci to zkusit. Anonym. Mladý, perspektivní, seriózně střeštěný, vnitřní polaritou lehce nejistý, přesto typicky sebestředný muž hledá příhodnou ženu, družící o vhodné rotaci podobných kvalit a vyhovujících kvantit, která by ho vrátila zpět na oběžnou dráhu. Najde? PS. Romku, neboj se. Marcelka je již za mým zenitem. PS 2. Nenajde-li, stačí, když najde sám sebe. Máte někdo k tomu připomínku? Jak tomu mám, připomínku, že ten dotyčnej riskuje, že bude odhalený, protože tady je málo mužů a když vyloučíme ty, kteří jsou v těch párech, čtyři nám tady zbývá a když to tak zhodnotím, tak... Že rovnou si má stoupnout prostě, protože bude odhalen. Ano, nemá cenu to skrývat. Takže stejně se... Že tady třeba není v páru. Tak kdo to psal? Předpoklad, to je takový předpoklad. To mi můžeš pokračovat dál. Já se tě ujdu a nevěř, co tě najdu. Tak. Ano, to má nejlepší. On sám neví, co potřebuje. To je pro něho dobré. Ještě chvilku to mýku můžem pokračovat. A bude platit ten závěr. No, tak... No. Přišti ho znovu, já jsem nezapomněl. Nenajde-li? Ano. No. Najde sám se. Najde sám se. A to bude stačit. No. Co se stane s dušou, keď se...